Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer. A w rukawiczkach. On samozřejmě. Paket ruláňa. Tak nám v této jízdy odstupuje na člověk, který to... Já to byl Hitler, babák a vystavenou do zaměstnání. Jo, pochopitelně pořádně zlatý věnec. Točí a manuelá a už je na první místě před rázkem žene. Poslední kolo. Yes. Oh, ty jo, dokonce první. Taký obrovský nákopěný, ale na výborný. Ty jo, souboj má jedna s hoštičkou a má jak se dostala při... 1,5 kola do konce, no takže uvidíme samozřejmě, to musí potvrdit. Takže ženská zavolat tebe a už budeš zůstat. Je to šachovicová vlajka, nádejníka. Záhol na jaké místě? Na druhé, na druhé! Jenom proto, že nesledovala úplně přesně semafor. V příběh z Humpolce má Matyáš Šráb zajel nejrychlejší kolo 43, 46. ten jeden způsobí. Na místě čtvrté způsobí. No a byla vlastně. Pak je tam Lukáš Vávra, Matíček Líbal a... Tomáš Zašler a teď víš i... No a Radek Dobro tam zůstal stát. Takže nakonec Marcel dnes dojíždí jako druhý. Boa. Radek Jordan taky stále drží to jeho smůno. Je to tak. Wow, tam upadlo někomu kolo, hostačka. Kolo běží dolů. Teď se důležitě poskočil hodinu, takže se zastavilo. Jenže zůstává stát na trati. A Honza Šidela přijede bez levého zadního kola, ale je tam zlatový výsledek. Pozici Martina Babáka. No a Tomáš Hrčka do třetí stává Hrčela. Martin Babák to první. Asi máš pravdu s nimi. mají už dobrý starostáři. Aby se jenom pokusit do provodu. Atmosféry publika, úplně úžasné. Ježíš, co tam dělají? Kolize, červený prapor, zastavila finále. Oni furt jedou. Míša Hrčka hodil to přes svou duel dál. Se podpořit, stojí to skutečně za to. Tak zase, protože jsme tady chceli, ale prostě po tomhletom jsme museli Michala Hrčku zviditelnit a museli jsme mu začít padit. No a Míša Hrčka se máme není. Tak Míša je hodí boudu a to je neuvěřitelné. Míša Hrčka zatím druhý, ale Maxim Šimek je nejkladší. Oj, kluci, co vám to neděláte, pozor, Míšo, je, to zastavuj. Bourali kluci. Takže budeme pokračovat. Takže přejeme jednak Petrovi a jednak téhle socitice, její startuje 252 Luděk Dubravský, startuje s nešlenou Fábí. Všichni to máš ráno druhý, ale Luděk Dubravský jde, co to máš ráno. Tomáš Bureký dopředu, Petr Šimurda, Luděk Dubravský, Tomáš Bureký, Jirka Matějka, která zapříčinila to, že se dostali opět. To bude ještě podívaná. Takže já... Tady někdo zastavil. A je za dýzlem. Do prdele. Za sebe poděkoval šéf pořadatelů. Tam překáží. Technická hášení po vydědělej srbuky. Spaluje Luděk Pejpár. Tak odčasný bodný opět do skurva. Nic se vytvořil, se opírá sestava Šurice Vypadový. široká, tak tentokrát potom David Horák, sedmý Korz Jakob, až osmý je Felix Holt, ani potom podíleli na chodu těchto dvou dnů, zejména novému řediteli na pozici. Feel it wrapped around your soul with no control. You can't breathe when you're drowning.